Já myslím, že současná právní úprava má tři vážné nedostatky. První a pro mě nejzásadnější je, že peníze koncesionářů, tedy de facto nás všech, kdo platíme televizní a rozhlasový poplatek, nejsou vůbec kontrolovány. Je to více než 9 miliard nebo okolo 9 miliard korun, do kterých my v podstatě nevidíme, protože Rada Českého rozhlasu a Rada České televize nemají vůbec žádné kontrolní kompetence. Volí si takzvanou dozorčí komisi, ale dozorčí komise může nahlédnout pouze do toho, co jí poskytne generální ředitel. Navazuju, druhá chyba, absolutní moc generálního ředitele. Generální ředitelé Českého rozhlasu a České televize mají absolutní moc nad těmito penězi a nemají žádnou kontrolu nad sebou ani nad svými rozhodnutími. Třetí nedostatek, volba rad Českého rozhlasu a České televize je dneska spolitizovaná. Není pravda, že je navrhují společenské organizace a poslanci férově volí. De facto rozhoduje vůle politických stran, zákulisní intriky ve sněmovně. Strany chtějí mít vliv nad veřejnoprávními médii. Jediný, kdo to nedělá, je naše hnutí, ale to mi můžete věřit a nemusíte, protože jsem taky politik, že jo. Tyto nedostatky naše novela zcela zásadně odstraňuje. Především, a to je potřeba třikrát červeně podtrhnout, navždy odpolitizovává Český rozhlas a Českou televizi. Politici už nikdy nebudou mít nad nimi žádnou kontrolu. Radu Českého rozhlasu a České televize přímo jmenují reprezentativní střechové společenské organizace, pravda, politické strany, parlamentní politické strany, tam také vysílají své zástupce, ale nebudou mít většinu, protože dohromady bude mít rada 29 členů, někdy možná 27, podle toho, kolik je parlamentních stran, převažují společenské organizace, reprezentativní společenské organizace. Tato velká rada, nebo superrada, jak ji říkám, podle profesních kritérií jmenuje pětičlenné správní rady, které mají možnost účinně kontrolovat vynakládání veřejných peněz, tedy účinně kontrolovat hospodaření Českého rozhlasu a České televize. Znova je potřeba třikrát podtrhnout. Nikdo nijak nebude a nechce zasahovat do programové tvorby, tedy do obsahu vysílání, do svobody veřejnoprávních médií. My prostě navrhujeme pouze je odpolitizovat a kontrolovat nakládání s veřejnými penězi.